Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey, jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. OK, takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa. No a dneska tady je další fotbalová challenge, protože ta minulá, co jsem dělal asi před půl rokem, tři čtvrtě rokem, tam měla docela úspěch. No a jdeme teďka udělat další díl, protože proč ne, nemám content, takže jdeme na to. Budou úplně stejný pravidla jako minule, jestli nevíte, co se bude jednat, tak se můžete podívat na jedničku, kterou najdete na mém kanále. A zase tady mám samozřejmě bráchu. Jeden druhý mi ještě natáčí, takže jsme tady zase dva. Tentokrát teda nebude v bráně, já budu samozřejmě v bráně a střed budu taky, ale oni se přehodí po polovině toho, zase budeme to dát na penalty, jo, zase dohromady 10 penalt, každý bude mít 5 penalt a oni se prohodí ještě vlastně. Bude tady úplně stejný prostředí, takže zase můžeš se tam podívat, že zase máme tady bránku, míč, který teda je trošičku už jako takovej, jak bych to řekl, v penzi, ale furt jako je dobrý, nafoukaný, takže furt funguje. A máme tam branku, trochu jsme ji vyupgradili, máme tam teďka tam máme autíčka, aby to když tak zastavovala ten míč, což je docela 200 IQ, bych řekl. A můžeme jít teda, nejspíš můžeme jít teda na to, tady už není co okecávat, takže jdeme na to, dáme si kamenušky a můžeme začít. Bohužel, prohrál jsem, byl to opravdu dlouhý boj teďka, moc gólu ani nepadalo, bylo to hodně vyrovnaný, hodně dobrý střely padaly, hodně dobrý zákroky, ale teda, pane, gratuluju, hrali jste dobře teda, tentokrát jste mě porazili, minule jsem teda porazil já bráchy, ale tentokrát teda jsem prohrál já a pokusím se udělat, teda tady ti dva by mi měli vymyslet nějaký trest a já bych ho měl nějak jako zvládnout a video by možná, kdyby se mi dařilo všechno a nebylo by nic špatného, tak by to mělo být teda za týden, nevím. A ještě jedna informace, jestli se nic nepodělá, tak bude za chvíli parkour s Kogim ještě mezi tím trestem a tadyhle s tím videem. Takže to se určitě těšte. Ovšem tohle je teda všechno pro tohle video. Jestli se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like. Určitě dejte aj odběr a odběruj zvoneček, abyste nepromeškali žádným z mých videí. Sdílejte tohle video kamarádům, protože každý musí vědět, že Kogi vydal nový video. Napište nějaký pěkný koment a já se teda s vámi loučím a čau. Fireball.